Ministryně obrany České republiky Jana Černochová. Dobrý den. Dobrý den. Jak by se dala propojit české vzdělávání s armádou? Tak armáda dlouhodobě má projekt POKOS, je to příprava občanů k obraně státu, který probíhá na základních, ale i na středních školách. Bohužel to stále naráželo na nedostatek vlastně kapacit pro to, aby to mohlo mít těch škol v naší zemi víc, aby se stihli i proškolit pedagogové, kteří by vlastně POKOS potom vyučovali na těch školách sami. Takže tohle je jedna z cest určitě posílení, personální posílení vlastně celkového toho projektu POKOS. No a pak jsou to akce, jako je tady ta dnešní, kdy se vlastně jednak představuje naše školství, to znamená i to střední, i to vysoké. Představuje se tady armáda a všechny její složky. K tomu celá řada doprovodných akcí a možná teď je to aktuální natočit takový film, jako byl Top Gun v Americe, protože jestli něco byla vůbec nejlepší náborová kampaň do armády Spojených států amerických, tak to byl Top Gun. My jsme v tomhletom trošku zůstali ještě v té minulosti a poslední vlastně film z toho armádního prostředí nebo seriál je Chlapci a chlapy, což nevím, byť to je dobře herecky sehrané a asi i na tu dobu byl úspěšný, tak už jsme se jako armáda posunuli někam mnohem dál. Takže tohle může být i podnět pro nějaké filmaře, aby se i třeba zamysleli nad tím, protože i tady na té dnešní akci je vidět, že o armádu a o službu v ní nebo v aktivních zálohách má zájem hodně lidí. Je to právě tento způsob, to, jak bychom mohli přiblížit armádu mladým lidem? To, že natočíme film, natočíme seriál na sociálních sítích, budeme víc aktivní? Určitě. Na druhou stranu taky to musí být o těch příkladech. Slavíme výročí 80 let od úspěšné operace Anthropoid a to jsou taky takové ty momenty, kdy ta mladá generace hledá nějaké vzory, nějaké ideály, hledá prostě někoho, ke komu může vzhlížet. Pro někoho to je nějaký hudebník, herec, sportovec a pro někoho to může být prostě hrdina, voják a to nejenom druhováleční, ale i ty současní, protože naše armáda má celou řadu velmi schopných, úspěšných vojáků, kteří skutečně už tou svojí pověstí a těmi svými schopnostmi překonali hranice České republiky a já jsem na ně pyšná, určitě ta mladá generace si i z nich může brát příklad. My všichni jsme na ně pyšní, moc krát vám děkuji za rozhovor. Já taky děkuji za rozhovor a přeju, aby ten dnešní den na Flóře byl úspěšný. Hezký den všem.